Hano, prosím tě. Hano, neka s partou. Hano. Postav se, pálíme to furko. Mám se, no pozdě. Už tam je. Kam nahoří? Mrcha nehoří. Bude hořet. Ona je nasákala fotem, jak se pravdě. Jo? Jako prostě, nikdy jsem slyšela, že měla nějaké Láďa, proč to půjde za mnou, Adame? Jako, Nevím, ale si je, ale bylo Slyšel jsem, že i... Jo? Ale ono to pak vyhaslo, když jsme pak šli spát. Ale to celodenního pobytu. Ne.